Dobrý den, vítejte v Čenkovicích v Jizerských horách. Zde v této rekreační lokalitě známe především milovníkům lyžařských sportů díky nedalekému lyžařskému areálu Buková hora. Nabízíme tuto chalupu. Bývalý vesnický statek s géniem loci, s velkou prostornou půdou, s velkým okolním pozemkem a v neposlední řadě i s možností zajímavého měsíčního příjmu díky nainstalované fotovoltaice. Pokud chcete zažít potenciál tohoto místa osobně, zavolejte a přijďte se podívat.